Takže to lidi, tady Ké, Michal a Zekir. Čauče. A po další době vás vítáme u dalšího dílu. Sakra, jsem se drknul do myši. U dalšího dílu z Let's Buildu a... No, točíme ten díl zase asi po 3 měsících. Minule jsme tady stavili ten strom, dneska v tom zase budeme pokračovat a... No, máme hlavně z mé strany pár novinek. Za prvý, dneska jsem si pořídil net, novej, od Outučka, tak... Screen statu, jak ten net vypadá, jak je rychle se dával na Facebook, či furt to říká, kdo není na Facebooku, podívejte se tam, stojí to za to. Za další, tím, že mám nový net, znamená to, že funguje Hamachi, či už nehrajeme přes stránku server, ale hrajeme přes Hamachi, na mý vlastní server, jako to bylo dřív. No. A za třetí, podařilo se mi překecat se Kea do Minecraftu. Tak, čeho si pouštím stopky, dneska máme pondělí, 5. února, teďka je 12:30 odpoledne. Já mám dovolenou, Zekir je chorý, takže je taky doma ze školy, co? Tak jo, už jsem celkem v pohodě, když jsem mal jít na ležiarsky, tak jsem byl doma. Jo tak. Kdo by som nešiel, na škole se mi 5 nechce být. A tak jsme se neučili, takže mám proč doma ještě druhý týždeň. My jsme před 14 dníma taky měli školení, ale to bylo zase první pomoci. A zase museli být, tam má účast povinná, on třetitelky nakázaný. No, tak, pokud si nepokazím, máte vlou videa Zekiru v pohled. Taky jak jim slyšíš na TS-ku? Nelakuju se nějak moc? V pohodě. OK. Až na TS-ku tam trošku díkši ještě. OK. No. Já tě slyším dobře, doufám, že i ve videu budeš slyšet dobře. Já jsem si zase trošku pohrát s nastavením tady. Čítače, takže... Konkrétně zvuku, tak doufám, že všechno bude v pohodě, pokud ne, to už tak omluvte. Takže když tak dotočíme tady ten díl, já se na to video podívám a uvidím, jak to bude vypadat. No, tak. Ty pojdeš tak moc hora, nebo? Jak tam no, asi já přemýšlím, asi budu dělat jednu stranu a pak jeden budu furt přeskakovat, čili teďka pojedu tady a pojedu prostě jenom nahoru. Já tam potom dám black screen asi. Na plochu. Proč? Ten bylo vidět, Hamachi je to na TS-ku. Tak TS-ko i Hamachi máme pod heslem, takže... Já to tam bylo v Noite. No heslo tam nebylo vidět. No ty tam to heslo někde máš napsaný? No ve na TS-ku. Dobře, ale není... Takov. Když jsi mohl přepnout do té hlavní. Jedno jsem tam byl k skrině. Tak OK, no. Prostě jenom ty originál se nevěděl. To je lepší. Pravda, já si pamatuju, že minule jsme tady měli nějaký problém s tím. Jo, a už jsem si vzpomněl, co to bylo, jak tamhle vidím dole ty dřeva. Kně jsme to dávat se svil, no. Tady to bude muset všechno dělat ručně, a to mám radost. Tak by tam budem plňovat, co? Dobře, takhle to zase bude průhledný, jako já mám listí průhledný. Já nemůžu hrát, když to je plný. Že já tam uvidím v tom díru prostě. Co mi nelíbí zase, jako. Tak jak normální stromů vidíš, jezdy. Dobře, tak ty nemáš dutý, ty máš plný. Ty koruny. Tak zase na té stromě budeme jenom stop dívat. No to je to fakt. Abo já ještě tak třeba za kameru tam můžu udělat aspoň třeba jeden řádek ještě za to. Na každou stranu. To bude za stolik. Je to třeba B2, víš co. Ne, kolik máš dneska času? Dvě riadky jsou těž málo asi. Nevím. Aj tak cestuje jedno. Tak to bude vždycky. Když se páš taky ten spodní, který máme jakž tak vyplněný, taky přes něj je relativně vidět. No, ale ne tolik. No, ne, jim uvidíme. Je to jedno.
Tak tam taky, ptal jsem se, kolik máš tam dneska času, abych věděl, jak se to již tak nějak rozvrhnout ten program. Ne, já musím do třetí hovory. Na tři? Tak to je dobrý. Kolik je? No, půl jedný, tak to dá. Já jsem zvědavý, jak ty potom bude, až to bude hotový. A ještě na co jsem taky koukal? No. Tam tohle je kurevská tma pod tím stromem. Ale tam musí dát nějaký osvětlení. Máš nějaký nápad, co tam dát? Jako světlo. To už zrobí na to. Nevím, kolko to je města. A urobí určitě. Jako nevím, co tam potom dá za osvětlení. No. Uvidíme, u sebe muset nějak ještě vymyslet. A vedle toho nevím. Města, není. Tak nevím, vidíme. Co máme tak různě za osvětlení? Dáme, jsou tam ty lampy, ty se mi tam dávat nechce. Co ještě máme za osvětlení? Jsou taky lampy. Ale tohle by tam mohlo jít. Tady tam máme třeba ty tvý zdi, kameny. List a pod tím svítící dýně. To by šlo, ne? No. Zakomponovat do tvý stěny, jak tam bude problém s tou lávou. Tu lávu bych asi zrušil. Víš co, ale to nepodpálí ještě. No až tak prosím tě den, ty už to máš v příkazech. Díky. Ale to je nepříjemný to slunce, jíka do těch očí. A. Tak ta láva vidí dost daleko. Dobře, tak když se páš, jak tam je ta tma, jak je to tam rozložený, tak to je až k té lávě, ne? Tak já nevím. A myslel jsem, že bychom ty světla dali aspoň tady takhle pod ten roh. Podívej, tu. Tady takhle aspoň, tady pod tu úroveň takhle. Jdeš mi někde? A ty jsi někde lítáš. A když jsem na to pás dálky, tak ani tady to není průhledný ten vršek, co jsem teďka udělal třeba. No tím, jak to ještě z druhé strany. To půjde. Možná ani tu dvojitou vrstvu nebudu muset dávat. No, zpěr. Teďka to doděláme a... Příště dáme World Tour. Těší se? No. Dáme to teďka hnedka, jak mě dotočíme, nebo... Bude ještě no. Dát. Příště někdy. Jak to budeš tu dělat? Teď můžeme dát World Tour něco ty. OK. Postavíme strom, uděláme tam to osvětlení, to by tak mělo zhruba být na tu délku toho dílu, nějakých těch 25 minut a... To dneska je venku krásně, taky dneska vás tak krásně. To zasněžilo. Zasněžilo? No. Co máte? Ale jediný, co je bílý, tak jsou nějaký zbytky odhrnutýho sněhu, Ukrajinice. A jako je takový krásný pojezd na... Kolik je venku stupňů, sakra? 2 nad 0, takže... No, 4 by byl sníh, tak můžu říct, že je krásný zimní den. Ale bohužel sníh tu není. Byl a roztáv.
Co vlastně zjevalo, tak skoro 10 cm. Krása, co jich za to dá. To je z těch, co všade hýb. Tak já už tak pojedu od zhora, jo? Nebo chceš jít od zhora ty? Jedna. A co vypadá pěkně v těch šejdrech? Ten náš park. Když jsem se tam teďka byl dívat, ten vypadá hodně dobře. Ta voda, jak se tam plní v tom jezírku. Tak, doděláme to. Sakra, jsem se tady zavřel. Fuck off. Kaš. Hej, ale to vypadá dobře, ale jestli se pám takhle, aby to bylo spoza toho slunce, tak tohle vypadá mrtě dobře, ale mrtě pěkný pohled. Tak jen. Půjdeš sem, tady bych dal klidně miniaturu pro tenhle díl. Tady takhle. Tak jděte hezky to slunce zatím, počkej. Jo, tohle bude dobrý. Kaš? Jo jo. Klik pro, kde to je tady. Hop, nice. Tohle bude pěkný. Řekni sír. Tak, mám screen. Tak ty si děláš screen? Máš? Do červená to nechcem. A zase mi, že jsi na tom telesku nějak potichu, počkej, já to jde trošku s sílem. A no, zkusím co říct? Ne. Dobrý. Tak už. Už máš? Přece mi dobré, to mě hovoří. Tak nejka bych udělal to osvětlení, ne? No, kdo by se možná osvětlil a zrušil ty vrstvy, ty jsme zrušili. Tak to uděláš? Trošku. Okej. Okay. Takže počkej, že se můžu třeba pokoušet tu svítící dýni, kde je. Víš, jak přidělají ten nový inventář, s tím já se to vůbec nevyznám. Kurva, kde je ta dýně? Tady? Ne. Taky nejde, že je ta svítící dýně? Tak vidíte, to asi nebude. A tady je, už ji mám. A ještě listy, tam byl klasický, takže tak, dobrý. Ježiš, ta je tma. Já jsem si říkal na chvilku ty shadery. Tak, zároveň vidím, jak je tady to světlo, takže... Jak to tady dáme? Určitě jednu sem. Kdyby se dal asi trošku ještě víc na zem. Tak takhle, ne? Tak to bylo plot pod úrovní, ne? To tady nemusí jít tolik, prostě aby tady nebyla taková úplná tma. Já mám pocit, že minule jsem tady na to i koukal, že se nám tady docela stala z toho mou trapka pod tím stromem. Tak. Vydá možná, já ty už si jsem dál, takže vydá třeba ještě jednu tady takhle sem. A ještě jako vydá sem, tyjo, kam? Místo těch kytky červený. No.
výborně. Tak asi stačí. No, ještě možná dám jednu sem, tady akorát po mně přijde. Tak, ukáž. Jo? Já si myslím, že asi takhle dobrý, co myslíš? Ani to v tom moc neruší. Jo, si dáš tak prosím tě zase den. Díky. Tak jo, tak. Já si myslím, že když se to vlastně máme, já si zase opnu shadery. Choka pick hide. Chvilku počkáme, až se nám to tady kolem toho načte, tak dobrý. No tak. Tak jo, tak. Já si řeknu, kolik máme natočí, no. A 16 minut, tak ještě. Tak jo, čili máme velký strom. Co je tady to třeba za soup? Víš, s hodinami, no tak to se asi trošku posune. To bych někam posunul tu věž, tak kde by mohla být ta věž, tam může být třeba tamhle. Tady takhle. Pojď asi cesta je. Trochu, no, vidím. Věc s hodinami, tak. Tak jo, tak, tak je. Vy se tady takhle na to poděláš tady na ty slopy, tak. Co jsi chtěl dělat jako další projekt? To nebo vidíme. Co třeba dáme toho přístavu? Káš? My tady vidím, že je akorát jeden soup, takže bychom mohli dělat třeba to, co to je. Katedrála, aha, klidně. Počkat, to tady fakt mám. Ano, to už tady musí být hodně dlouho. Možná ještě, to jsem se možná dával, ještě, když jsi měl tu pauzu. Ty kráso. Většina těch stopů, to je až vtedy. Tam je dostavěný panelák. No teď, jak jsme to ještě s cynikou stavili. Co je třeba tam na tom stromě v té džungli? Taky něco je. Co tam je? Já to ještě furt nepřečtu. Nejvyšší bod turistické stezky, tak nic. Počkej, jaký turistický stezky? Co to je? Co? What the fuck? Já zatím určitě něco myslel, už nevím co. Tady turistická stezka. Co je tohle? Sochy, no tak. Tak já se někdy jindy. To je zase lítáš. Při sochách jsem chod. Co on teďka byl? Pravda. A Karel co dělá příště? Co je třeba tady toho stromu, to druhý? Co to je? Elektrárně. Dům v trhlině. Ale to myslíš špatně? Kašky no, jsou těž tam viděl. Jak je ta trhlina velká? Ta je docela velká, kaš. A to mám vyplý? Pojď jo. Kaš, jak je to velký? A ta trhlina je docela velká, to by se mohlo podařit, ne? Co by řekl? Řekl, kdybychom příště stavili dům v trhlině. Můžeme. Jo? Tak to už tak ukončíme? No. Když se páš, jak tady je hodně velká ta trhlina. Jsem teďka byl trošku otočkovat dovnitř. To je docela velká. Je docela do hloubky vede. A jistě, je to tak blízko k tomu stromu, takže by to ani nebylo nějak daleko. No, katedrála, no tak. To je projekt na trošku díl. To taky dokončíme? No. A kde seš? Já našel taky pěkné místo. Já se portnu, vydrž.
O, pěkný. Kaš. O, tady to taky vypadá dobře, ten stůl tady z té strany. Tak kde máš na té koruně takový stín, že ti tam běhají? Tak já se tam zpřepoušel 36. Aha. No, teď čaká pěkně, aby já na té koruně takový stíny, stejně jako na těch menších, co jsou tam. Hej, ale to je dobrý nepoměr, ty menší u té fontány a tady to je velký. Já se zapnu na spolu. Tak můžu to ukončit? Máš jde? Načíta. Mám. Tak jo, nějak mi to tady pro dnešek ukončíme. Děkuji vám za shlédnutí, doufám, že se vám video líbilo. Pokud to nezapomeňte ohodnotit, rádi se dalšího hodnocení přečteme. No, tenhle díl nebyl moc dlouhý, ale udělali jsme, co jsme udělali. Strom máme hotový, se kdy vystíte strom? Jo. Bude. Jo? Což rádi jsme... Vadí, že... Co? No že nevadí, že tam nebo jedno vrstvo, to mě ani vidí. Není, hlavně takhle z dálky vůbec. Já si myslím, že to bude v pohodě. Já nevím, jsou vůbec tam ty třeba menší vyplněný, nebo jsou taky dutý? Nejíš? Ty možná vypadá, že jsou taky dutý, ne? To je jedno. No, a... Vlastně někdy u dalšího... No vlastně někdy ještě bude World Tour, no tak... Zase někdy prostě ahoj. Yes.